A já jsem Maki a vítám se dalšího videjka tady s Vendou. Čus. A máme tady po strašně dlouhý době od Iris obíčko. Je to k Vánocům, že mám asi tak 2 měsíce nebo 3 měsíce, ale čekali jsme, až budou Vánoce, takže já jsem ráda, že konečně si je můžem zahrát, protože jsem na ně zvědavá, natěšená. Takže doufám, že se vám to bude líbit. A hned takhle na začátek, tak tady máme jedny dveře, mají v sobě překvápko, takže jdeme nejdřív prozkoumat všechny dveře, jestli se tam dostaneme. Přeju všem veselé a šťastný nový rok. Typu, že to bude voný. Tak ne. Já jsem se zabugoval tam dobrý, no. Dobře, tak já nevím, jaký dveře by to mohly být. Už máš? A? Máš to? Mám. Yeah. Oh. Ňom. Veselé Vánoce, Iris. Veselé Vánoce, Maki. Vánoce všem a jeli s tobě taky a děkujem moc. Ježiš, tak to je mega hezký. Hej, tak to se mi líbí. Ty perničci, jak tam jsou naskládaný, vidíš to? A jo, to je kouzelný. Ne, že ne, i ten stromeček vypadá mega moc hezky. Jo, je to fakt super. Takovýhle obýváček je fakt moc cute. A ještě tady to sněžítko, ne? Takovýhle mít nebudeš. No, to nebudu. To je ale takhle to moc hezký. Je. Jdem se rovnou do toho vrhnout obíčka, aby jsme teda věděli, a krátce nám připojila i Iris s novým outfitem. A zase ten obličej. Zase ten obličej, a já jsem se hned zasekla. Já jsem hned spadl. Já vlastně v podstatě taky. Uj, bože. Takže tentokrát budeme skákat teda přes dárky, jenom chci říct, teďka, jo? Teďka tady máme dárky, je hustý, že každý je vlastně úplně jiný, a teďka tady máme modrý a červený. A mi se líbí, jak to prostě v té noci i svítí. Jo, to jo, ale není vypí přecházení, takže si dávej bacha. Jo, a jo, koukám, to je docela na prd, ale nevadí. To byla pata. Mám velkou patu. Maki má velkou patu? Jo. Takže střevíček od popelky bych si na sebe prostě nenavlíkla. On to. Jdem dál. Tady máme sněhulák, tak projdu sněhulákem, nevím, zda to je checkpoint, ale radši všem budu procházet, jo, co si budem. Radši, no. Přesně tak. Je strašně roztomilý, jak je to vlastně do tematiky, ne až tak úplně vánočních barev, ale máme to do červený a modrý, což je, myslím si, že zrovna jsou to spíš naše barvy. Jako jo, no, ale mně se hrozně líbí zároveň ten měsíc, jak svítí a jak sněží, ježiš, máte je kouzelný. Jo, tamhle je měsíc, oh. To je tak kouzelný, jak sněží ještě do toho. Jo. Maki vážně si chcípla hned na začátku, já taky, počkej to. Tohle to není moc dobrý. Ne, ježišmarja. Proč to tak rychlý? Já nevím, počkej, proč to takhle, proč nejdu tímhle směrem, jeli to. No, máš to? Jo. Dobrý, vidíš to. Mám to. Což jsi říkala? Že jsem to měla, že mi tady Mia chrápe. Jakože fakt úplně hrozně. Někdy si říkám, že jí ucpu nos. Ní díry. Až tak? Ne, to jí samozřejmě lidi neuděláme, ale bylo by to možná příjemnější. Ale ne. Mně vždycky přijde, kdyby prostě chrápe, takže se jí něco zdá a někdo jí tam ty vogo zabíjí, protože to jsou fakt hrozný zvuky. A konečně jsem to teda doskákala. A jdu opět na tohleto a znovu tady vcípnu. Maki, až doskáčeš, zastav se. Všimni si toho, ono najednou vylejzá sluníčko. Ježiš, a jo, máme tady polární zář. No ale o to nejde, ale že tady je udělaný na tohletom obíčku jakože den a noc. To je no, cool. Víš. Aspoň tak. Nám nevadí, že to tak dlouho trvá. A máme tady no jasně, ale tak jako potom si můžeme říct, no tak herních dnů nám to trvalo 10. Ok, tak to by bylo asi špatný. Oh, dobře, takže jdeme tady přes tohleto, tak já bych šel asi přes tohleto. Dobrý. Teď sněhulák ve prostřed. Yes, ano, mám a to. A co bude naposledy? Joha, to už tam není. Dobře, máme tady nějaký závod. Dobrý. Je, ale čuč, to je hustý, jak je to udělaný z takových bochánků v podstatě sněhovejch. Jako jo, no. Již teďka mě mrzí, sice jak venku je sníh, tak my jsme ještě nebyli, no trošku jo, teďka o víkendu, tak jsme se trošku házeli do sněhu v sakra, tam se nesmíš dotknout těch dárků. A ještě teda holky jsme nebrali na sníh, protože jsme nemohli, ale tak já doufám, že ho ještě zažiju, protože Zoe ho ještě sníh neviděla, tak snad se nám ještě poštěstí.
Jako bylo by to fajn na jednu stranu, to je pravda, aby konečně bylo, aspoň viděla někdy v životě sníh, že jo? A jako samozřejmě příští rok ho snad taky uvidí, jo, ale bylo by to hezký. Jo, ne asi, prostě vidět toho našeho černouška ve sněhu. To je taky pravda, aspoň ji nestratíme. Právě. Ježiška, to je taková horská dráha až úplně, ty jo. Jo, přesně, ne, proto tam kouže! No to jsem poslala. Super, no tak já jdu asi od začátku, já se na to vykašlu. Já taky, to kouže celou dobu. Iris! Musela tam dát nějakou levárnu. Jo, musela prostě, no. Ale já věřím, že to tentokrát dáme, jo? Hele, už víme, že tam ta levárna je, no, kde začíná, takže by to mělo být úplně v pohodě, ne? Upřímně nevím. Nevíš? Jak jsi úplně jako rozjetý, tak mě to nešlo zastavit. No tak. Počkej, běžím. Jo, to fakt jakože klouže tím směrem, jakože ty co jdeš, jak seš to rozbíjet, že skákej, furt skákej, to je jednodušší. Jsem jo, tam. Jo, skáču a spadla jsem. Vážně? Jo. Prej, už a na konci je napsáno. Doufám, že jste neuklouzli a prosím, dejte si reset. A ne, že ne, jo, je tady teda jako velmi, velmi sexy elfice. Jo. Tak to rajdoidní se těším, až ji uvidím. Rajdoidní maky. Jo, tak to se těším, pokud se tam dostanu. To bude trošku těžší, no. Dobře, tak skáču. Tady to přichytit, ano. Dobrý, zatím to vypadá nadějně, to skákání fakt pomáhá, počkej si. Kdeže máš elfici? No, tady je elfice. Ty vogo, kdyby neměla tu botoxovou pusu, tak je fakt dobrá. Jo, ta botoxová pusa to kazí. Ale jak ještě dělá ty pózy, ne? No právě. Taky to, co elfíčku chceš? Elfíčku chceš? Až mi z toho odpadla hlava. Dobře. Tady musíme chodit po lízátkách. Hej lidi, napište mi na komentářů, zda tyhle ty lízátka v podstatě, co já nevím, jak se to jmenuje, prostě lízátka, budem tomu tak říkat. Jestli máte rádi. Já už jsem je teda mega dlouho neměla, klidně bych řekla 10-15 let, ale jako nebyly špatný, ale ne, že bych si to vyloženě jako dala, to určitě ne. Kurňa, tak nej, budeme muset se vyhybat. Musíme vyhybat, protože to pak nejde přeskočit. Já jsem to chtěla skočit takhle. Já taky, takže já beru ten shift lock. Mm-hmm. Ježíš, neckejte se. Teďka to tady bude na dlouho. Já si, přesně, musíme jít pomalu. Aha, to by se ale moje postava nesměla hejbat dopředu. To máš blbou animaci. Možná bejte, bo tak si ji vypnu. Já vypadám, že jsem asi už na konci skoro. Vypadá to, ano, tady už je to tlusté. Ano, jsem na konci, shift lock si vypínám, úplně si ho vypínám, protože já vždycky pak na něj zapomenu a když hraju úplně cokoliv něco jiného, tak jsem ten shift lock furt dává, mě to strašně štve. Ne! Já už byl na konci! Už jsi byl checkpoint? Proč je tady checkpoint? Checkpoint? Počkej, co tam je? Jaký checkpoint nebo co? Checkpoint, mám to. Dobrý, tady jsou takový ty schody. Pamatuješ, jak jsme hráli nedávno řekněme, takový to obíčko, jak jsi měl schody a furt se zvyšovali a museli jste si tam navzájem pomáhat? No, pamatuju, no. Tak něco takovýho tady teďka máme. Naštěstí to vyskočíš i bez jiný pomoci. Aha. No z té maky asi budeš muset ještě chviličku počkat, protože moje postava retard, no. To vůbec já tam už vidím na konci, už vidím krásný konec, ale já si na tebe počkám. Kurně zase na tom posledním! Konečně jsem tu, čuž jakou mám animaci divnou, co jsem si musel dát. Počkej, dej to teďko neuvidíš, ale ježišma, tam je nevidím vyskočím. To, ale Vendo, trvalo ti to celý den. Než jo, jsi no. Tehle ten blbej. Maky, já, dobrý. Vidíš, Vykuška ti tady pomohla. Jo, čiž na to jako mám animaci, víš, jak dement chodím. Takový strohej strašně, no. No, jakože hračka jsem si dal, protože jsem si říkal, že by to mohlo být jako asi nejjednodušší. Ne! Dobrý, díky bohu, je tady checkpoint. Jo, kdyby jsi musel dělat kompletici od začátku, veď. Jo, on tady dopředu dozadu. Dobrý, teďka tady máme sněhuláčky, ano. Dva druhy sněhuláků, tady má pernička. Ježíš, neříkej mi, že si ne. Musíš vybrat správnou cestu. Jo, vyber si správný dárek, Maky. Vyber si správný dárek. První máme, druhý máme.
Třetí nemáme. Nemáme. Ne, je to prostřední zase třetí. Okej. Pak už by se tam mohli možná přeskočit. Nepřeskočíme tam? Jo, to už tam přeskočíš. Zkus to, dobrý. A máme tady krásnou... Je to ta sněhová... Taková konec! Ta baňka. Sněžítko. A můžeš v něm chodit, ježiš, to je strašně cute. To je cute, ale já si říkám, že to už je konec. Eveli dala 45 Robuxů, já nevím, kolik mám Robuxů. Já mám hrozně málo. Já 81, Maki moc jich nemám. A Vendalín na vánoční oblečky se nemůže zapomenout. Beru. A ona tady vypadá jako perníček. Počkej, jak to se taky kouknu, ale vezmu si svoje rajcoidní kalhoty a tričko, tak doufám, že to bude fungovat, protože vím, že naposledy nějak ta animace tam nefungovala, nebo respektive ten styl, ukáž. Hej, ale to je dobrý, dám se převlíknout a uvidíme, jak to bude, jak nám to bude slušet. Mám to a nevypadá to až tak špatně, ale jak jsi říkal tma, tak to vypadá strašně tmavě. To teda, já jsem si koupil jenom teda svetr, protože já už nemám Robuxy, takže bohužel kalhoty nemám, ale i s těma kalhotama to je fajn. Jo, tak ty máš tmavý kalhoty, takže tam by se asi hodilo úplně všechno, jdem si někam stopnout a tě lépe vidím, sebe vidím, jo, neuvidíme. No prostě tma, musíme si počkat pak už na den, ale vypadá to mega dobře. Já doufám, že se vám obíčko líbilo, pokusím se ho dát teda pod video. Do popisu, ano přesně jak mě úplně vypadlo, jak se to jmenuje. Do popisu a doufám, že si to taky zahrajete a pochvalíte Iris do komentářů. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.